KPIs je ve světě biznisu dobře známá zkratka, která často budí určitou averzi. Především u zástupců firem, které tak nějak fungují, ale nemají zásadní ambice a hlavně disciplínu firmu opravdu rozvíjet. Nakonec se ale většinou shodneme, že výkonnost firmy a jejich zaměstnanců je třeba nějak měřit a možná stačí termín KPI nahradit jiným výrazem. Někde mají normy, jinde standardy, anebo prostě ukazatele. Zároveň i u pravidelných uživatelů KPI zjišťujeme, že kromě standardně užívaného překladu Key Performance Indicator neboli klíčové ukazatele výkonnosti, většinou neznají další možný význam, a to je Kept Promise Indicators, neboli ukazatele dodržených slibů. Pojďme se dnes podívat na oba dva významy. Klíčové ukazatele výkonnosti jsou měřitelné ukazatele, které vám pomohou vyhodnotit, zda jste na dobré cestě ke splnění svých cílů, za předpokladu, že jste si předem nastavili jejich očekávané hodnoty. Příkladem klíčových ukazatelů výkonnosti jsou tržby, počet nových zákazníků, počet dodaných zásilek, fluktuace zaměstnanců, procento vyrobených zmetků a podobně. Tedy takzvané výsledkové ukazatele, v angličtině lagging indicators, měřitelné na konci daného časového intervalu. Dané nezaměnitelné. V podnikatelském prostředí jsou téměř vždy spožděné a obvykle vycházejí z finančních údajů. Příliš mnoho organizací se neúměrně zaměřuje na finanční klíčové ukazatele výkonnosti a nemají zdravě vyvážené měření pro ty další důležité klíčové ukazatele. Pokud chceme výsledkové ukazatele měnit v delším nebo v dalším časovém období, musíme se zaměřit na ukazatele hodnotící aktivity, které k výsledkům vedou, tedy takzvané výkonové ukazatele. V angličtině termín leading indicators. Klasickým příkladem je prodej. Řekněme, že pracujete v obchodním oddělení společnosti a týdně uskutečníte 20 prodejních hovorů, z nichž 2 v průměru vyústí v uzavření kontraktu. V tomto scénáři se můžete zaměřit na 2 výkonové ukazatele, počet hovorů a jejich kvalitu. Ty nám potom mohou dodat lepší výsledek v příštím období nebo vyšší prodeje. Na tyto aktivity se pak zaměřuje manažer mající odpovědnost za svoje obchodníky. Ukazatele dodržení slibu obvykle směřují ke klientům, kterým otevřeně nabízí konkrétní ukazatele charakterizující firemní závazek vůči odběrateli a jsou často důležitým projevem hodnotové nabídky firmy. V naší terminologii je nazýváme garancí hodnotové nabídky, v angličtině Brand Promise Guarantee. Mezi takové patří například závazek dodávky do určitého času nebo dostupnost IT podpory do 3 zazvonění, garantovaná kvalita produktu, možnost vrácení produktu v delším časovém horizontu nebo garance vyřešení zákaznického problému na první zavolání. Případně okamžité propojení na živého operátora místo rozšířeného hlasového robota a podobně. Čím důležitější parametru z pohledu zákazníka slibujete, tím více ho váš zákazník ocení. Ukazatele plnění těchto slibů je důležité pravidelně měřit a vyhodnocovat. Tyto samotné indikátory většinou přímo nevedou ke zvýšení prodeje či ziskovosti, ale umožňují často navazovat kvalitní vztahy se zákazníky a budovat zákaznickou lojalitu, která vede k opakovaným či zvýšení prodeje v budoucnosti. A ta nemusí být ani moc vzdálená. A jak je to u vás? Nabízíte zákazníkům vlastní sliby, co se týká vašich produktů nebo služeb? A měříte pravidelně jejich plnění? Nezapomeňte. Sliby a jejich plnění mohou být důležitým nástrojem vašeho komerčního úspěchu. Tak vám moc držíme palce a mějte se krásně. A zůstaňte zdraví.